Vítám vás u dalšího videa tady, jak jsem tam říkal, na serveru Rick and Craft. A jak můžete vidět, za mnou máme už stromeček, sice takový menší, a v ruce mám čestku, to je jako dáreček, takže super. Takže asi vás už napadne, co budeme dneska dělat, jak jsem vám říkal. Budeme rozdávat dárečky, jo, dárečky. Takže máme všechno potřebné, čestky ještě bych asi udělal. Ještě bych asi udělal nějaký čestky. Jinak je 24.12. přesně štědrý den, takže já se budu snažit to vydat ještě v tom dnu. V tom dnu se to budu snažit vydat. Takže tak, vrhneme se na spawn. Tak, co tady máte? Máte tady. Jo, takže nejdřív zajdeme. Jsme farma, to bude, tak si pak zajdeme potom. Tady si zajdeme. No tak oni tady dávají nějaké větší dárečky, protože já jsem takovej. Já ještě tady nic moc nemám. Dám mu to, ne, tady ne. Dám mu to tady. Tak, tady. Nebo počkej, jak to napíšeme, takže. Veselý Vánoce. Přeje Crash Zle. Tak. Moje nejoblíbenější číslo 7, takže jim dáme takhle. Omlouvám se, že dávám takové ubohé dárky, ale prostě jakoby nehraju tady moc dlouho a diamanty a tak jakože nemám. Si tady jestli ti tady nebude vadit, jo, tak si ti tady sklidím farmu. Takže díky. Do nedru. Tak. A kde jsme to šli, milé? Genovi jsem už tam dával dárek včera. Tady je co? Tak, manky, tak zadám do mě tady. A tady, tak. A dáme mu to. Co vy, těšíte se na Vánoce, když tak napište do komentářů, co si myslíte, že dostanete, nebo co jste si přáli. Tak, jdeme dál. A takže tady. Tak, super. Jo, zajdeme k mýtlovi. Tak já jsem, je přesně 8.36, takže já jsem nějak si kapku přistal, a tady nejsou žádní hráči. Jdeme k jo, tady vidíš, přes vodu. Nějaký mostík tady si jde, jak já. Tady takové tady ty česky. Já už jsem myslel, že už to nebude jako minulé, ale je to tu, takže super. Dám mu to, tady mu to dám třeba. Tak. Tak budu dál jenom po třech, tak ani to vystačí. Ještě dám tady nějaký ze šubelkejny. Tak. A jdeme dál. Co tady jsme za darky? Tento, no. Aha. Já se najím. Tak. Jak jsem říkal, budu se snažit vám to vydat ještě toho 24. tedy dneska. Ať to je takový, aspoň trošku souvislí, že prostě Vánoce, tak to vydám ten vánoční stánek a noty. Dobře. Tady asi někde. Já jsem to vůbec celé neprocházel, takže já nevím. Jestli tady něco je vzadu nebo tak, jako. Já jsem byl jenom u někoho se podívat, jako, že jenom tak. Ježiši, kde oni to už mají, jo. Tak, dobrý. Budu se snažit to nadělit všem,
Aha, tady už jsme, nebo... Nebo ne, nebo... No tak, učí, jdeš ty. Tyjo, kde jsou, tyjo. Se hlavně modlím, ať nepotkám nějaký gasta, tyjo, tady. Mě šlehne, fakt. Tak já to asi stříhnu, než tam k ním dojdem. A ozvu se vám za chvilku. Tak, a už jsme tady došli. Takže tam jdeme. A teďka ještě najít barák, nebo kde on to bydlí. Ova. Kde jsou? Tak já to tady zkusím nějak projít, a jestli to nenajdu, tak bohužel, jako. Tady někde, nebo? Jo. Tak daleko? Kluci. A máte to tady docela parádní, ale... Tak, a kam vám to šoupnem? Ale ty jo... Dáme to tady. Tak. Jo, veselý... Vánoce... Přeje, když, zvy. Tak, jo, a vidíte, máme tady i přímo santovský skin, skin, takže si to stavím, můžeme hned dát toto s ním. Tady, na spánu zpátky. Kolik nám ještě chybí? 6, 5, 4, nevím. Takže si nějak uspíšíme, kde jsme tady, co tady, gen a rohlíky, jo, ty máme. Nebo rohlíka, myslím, ne, tam ještě zajdem. Monkey máme. Teďka jsme, jo, teďka jsme u kluků byli. A tady je kdo? Tady není nikdo, nebo? A myslím, že u rohlíka jsme ještě nebyli, takže jdeme za rohlíkem. Za rohlíkem a to je všechno. To je asi všechno, ostatně ještě asi nemají portál, nebo co? Takže nevím. Já budu taky mazaný, takže já poprosím tady někoho, aby mi půjčil nějaký obsidian nebo něco, ať můžem propojit tady ty moje portály. A jdu sem nějaké dárečky, jestli jsem teda byl hodný, jako jo. A tady už je rohlík. Jo, takže ještě k rohlíkovi skočíme. Tyjo, já jsem se lekl, že už padám. Tak, vidím to... A já nevím, co je barák, co je, ty vole, rohlíku, tak ty jsi nějaký frajer, ale... Počkej, tak... Tady je také, nevím, co tady, jo, tady má asi nějaký ten kraftící, nebo co. Já nevím, kde bydlí, tohle. Počkej, tady má zase co. Co? A kde máš jakoby normální dům, kamaráde? Tady? Tady asi, jo, tady. Takže mu to dám, ukáž, co máš nahoře. Tak mu to dám tady na balkon, tak. Veselé Vánoce, co je? Kreš, co to je? Tak. Třeba, jakou to? Tady. Takže co tady vítejte? Aha. Něco. Je. Co jsem musel? Díky. Tady je co? Ne. Gen.
Tady můžu nebo ne? Nebo? A tak to potom nějak vykutím. A co je tady? Co je tady, kucí? Co? Takže já vám děkuji, že jste sledli tohle video. A pokud se vám líbilo, tak napište komentář, jestli byste chtěli takové nějaké zase vánoční speciály, nebo nějaké silvestrovské, nebo prostě nebo tak něco. Tak mi napište teda komentář, dejte like, jestli pokud se vám líbilo. Jinak podívejte se do popisku, úplně dole v popisku je Facebook od Rack'n'Craft, protože hodně lidí do komentářů do Skypeu mi píše: ahoj, mohl bych taky na vaš... toho jsem se ani nevšiml. Mohl bych taky hrát na tom serveru? Jo, můžete, ale podívejte se do popisku dole, tam je Facebook a tam si najdete prostě, co musíte. Je tam nějak 100 odběratelů, ale to nebojte se, vy si řeknete, no nemám 100, tak to, tam nemůžu jít, na to kašlu. Zeptejte se, že tady hrajou menší hráči, že nemají 100 a tak, takže to vůbec nevadí. Ale co je vlastně, pojím to, musíte natáčet aktivně. A co tam je ještě aktivně a... A musíte mít Origo Minecraft, takové dvě věci jsou asi nejhlavnější podle mě, no. Dobré, takže já se s vámi loučím a čus u dalšího videa.